Čus lidi, vítám vás u novýho videa a dneska tady máme další video ze série Road to Masters. Dneska to je, tipuju, že 6. díl, nejsem si moc jistý, ale ještě předtím než začneme, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za podporu u posledního videa. Vlastně u toho box openingu, i když tam nic nepadlo, tak jsem rád za tu podporu. Takže jo, jinak za kamerou jsem skoro nic nehrál, nebo na to nějak čas ani nálada, takže jsem pořád vlastně tam, kde jsme skončili. A jo, já doufám, že dneska všechno vyhrajeme, budu se snažit a jdem na to. Let's go. OK, takže máme tady první hru. Předtím při tady tou hru to zase někdo dodžnul, takže jsme nemohli hrát. Byl tam hot zone, ale teď tady máme mapu Jam Grab, Hardrock Mine. Celkem dobrá mapa, celkem dost OP mapa, zábavná. Jinak Squeak je teda už ve hře, bohužel nemám, takže nemám jak vyzkoušet, takže to mě dost mrzí. Tak teda máme druhý pick v našem týmu. Jinak Karl je hodně meta, byly teďka vlastně balance changes, takže se to dost změnilo. Takže tady je dost jiná meta, ale vypadá to, že pořád chci, aby jsem šel Sandy. Takže ji asi vezmu teda, i když Sandy teďka není nějak moc dobrá, protože ji vlastně změnil útok, že už na 5 hitů místo 4 si nabiju ultinu, nebo teď si nejsem jistý. Ne, takhle. Místo 5 hitů se teďka nabíjí na 6 hitů ultinu, takže to ji dost ovlivnilo a oni jdou celkem jakože dost meta kombo. A takhle to nevypadá dobře, protože Karol je teďka strašně silný brawler. Prostě zrychlím mu vlastně čeli. Wow, tak oni mají asi nejlepší kombo na tady tu mapu. To vůbec není dobrý tady to. A my jdeme taky off meta kombo, prostě to, který se hrálo vlastně minulou sezónu. Teda ne minulou sezónu, vlastně předtím, než ještě byly tady ty balance changes, které všechno změnili. Nevím proč Taru, ale OK, no. To bude dost těžký, bylo otevřený, myslím, že Stew. Takže nevím, to bude jakože dost hard a pokusíme se teda něco udělat. I když, jak říkám, mají strašně OP kombo na tady tu mapu. Takže nevím, no. Nevím, proč si to nám ukazuje tohle, ale OK. Jdem na to. Karla šel na mě, což je celkem zajímavý, že skákal pro... Vlastně dával gadget pro první game, což jsem moc nepobral teda. Teď se zkusím nějak vyhealovat. Vím, že pro mě dělá trefy, což tady teda nepovedlo. Jsem tady dost obklíčený, takže bylo by dobrý, kdyby mě třeba někdo pomohl. Vypadá to, že ale asi ne. Můj tým mi asi nechce pomoct a radši si tam bude držet gamy, což bylo hodně špatný. Teď mi to tady zničí. Nebo taky ne. A ještě jen umřel. Nevím, jak se mohlo stát. A tohle nevypadá vůbec dobře. Nevím, stačilo, kdyby mi tam pomohlo prostě a... No. To nevypadá dobře. Nevím vůbec. Strašně nás drtí. Prostě stačilo, kdyby mi pomohl ten Jean, kdybych tam nebyl na dva sám. Ale dobrý půl aspoň, nice. Byl celkem dost dobrý. Neměl jsem brát tu Sandy, mohl jsem vzít spíš asi Max nebo něco, to by bylo lepší. Takže jako Sandy úplně ničemu bez Max. Mám skoro ultinu, ale aspoň. Mám na hit, na dva hity teda. Já to ale nehitnu. Třeba jejich kombo trošku nás obklíčili. Tara tady prostě nic proti tomu neudělá, nevím proč jako Taru zrovna. Ale zkusím si nabít. Tak, let's go, mám konečně ultinu. Musel se bílat, tady pro mě dala za 3000. Znova. Ok, a teď bych měl dát gadget. Jo, by to půlo Gina, nice. Bylo dobrý, let's go. Tady jsme tenky, ale bohužel tady furt jsou. Ale měli bychom mít teďka 10. Ale oni mají 8, takže tady budeme muset ještě fullku bait a vzít jeden game, jinak oni to stíhají. Takže by to možná chtělo... Nice, ale dobrý kill tady. To bylo škoda, ale odlakalo toho Karla, takže můžeme vzít ten game. A let's go. Vyhráli jsme to, což prostě... což moc nechápu teda, že měli o dost lepší kombo. A vlastně, kdyby si to drželi prostě ty sidey líp a kdyby mi třeba na začátku tam, jak jsem říkal, pomohl ten Jean, tak by to bylo, tak by to prostě vypadalo úplně jinak, mohli jsme to vyhrát
prostě s přehledem. Ale když mi napomohl, byl jsem tam na dva, takže... Takže kvůli tomu no. A zkusím jednou toho Gina, protože on tady strašně rushuje, vypadá to... Mě jsme ho teda zabili, naše teda umřela, ale Rico tady ví u mě. Jinde pro 3 gemy, což nevím, jestli byl moc chytrý, bo mě tady to nepřežije. Ano, jak jsem říkal, nepřežil to. Já se teda budu pokoušet nabít co nejrychleji útinu. Hodím si tady heal. Jo, by to třeba nějaký půl. OK, mám skoro sandstorm, nevím, co tady Karel dělal vůbec jako. Já nevím, jestli tam jsou teďka všichni tři. Vypadá to, že tady jsou, ale spíš si počkám. Jo. Náš Jean umřel, takže si počkám tady. Tím sandstormem asi spawne, teda. Náš Jean, hodím tady sandstorm. Viper by o mě nemusel vědět, nice, to byl dobrý pull. Rico o mě nevěděl, teďka už je tady jenom ten Karl. Rio by se mohli zkusit nightovat, ale nesmí nás hlavně zapušovat. Teda si vyměnila zase sideu. To dělá úplně to, co se jí zlíbí. Dobrý. Je tady ten Karl furt, ale mohl bych si ho nahitovat na ultinu. OK, nice, mám nahit ultinu. Tady to nevypadá dobře pro našeho Gina, ale teda by to měla zít ty gemy. Já mám nahit ultinu. Použil jsem to místnu a tady to asi umřu, jo. Ale naše teda umřela, nechápu proč. To není dobrý tohle, to jen chybí jeden gem a teda to úplně pokazilo. Ach jo. To není dobrý. Ale mám sandstorm snad, ok, mám sandstorm. Jo, by to půlo tady. No way. Byli všichni tak low, 800 životů. Oba dva měli. Škoda no. To určitě jsme měli zahrát líp. A bohužel no, tím se střílím tady tu hru teďka. Jako tady je dost hard pro mě. Ta Piper taky. Musím mohla nějak zapušovat, jestli se mi to podaří. Bohužel to. Prostě neudělám nic. Já myslím, že třeba místo tady vezme Max, to by bylo stokrát lepší. Ale bohužel. Jdu na to Karla asi tady. OK, je low. Měl bych ho zabít, nice, povedlo se mi to. Mám skoro teda Sandstorm. Která bohužel ale pořád umírá. Takže to vůbec není dobrý tohle. Musím si tady nabít ten Sandstorm o toho Karla. Mě podařilo. Nechci se nechat hitnout, bohužel mě hitnul, ale... Ale neměl by teďka o mě vědět, snad. OK, jsem teďka úplně low, potřeboval... Chcem jít na toho Karla teďka hlavně. Jo, by to půl. Tak bohužel, až jí nehodlá udělat teda. OK, zkusím si teda nabít ultinu, což mám skoro... Už mám na hit. Teda zatím neměl ani jednu, což jako nevím. OK, aha, já mám ještě, mám až na 3 hity. To strašně ovlivnilo prostě. Ten nerf, ale Tara tam prostě nic nedělá. Nevím. To asi neopadne dobře tohle zrovna. Nice, dobrý pull, let's go. Pěkně. Nice, Jin to zahrál hodně dobře. On se vlastně počkal ten Rico, o něm vůbec nevěděl. A půlnul ho, Tara tady vůbec jako nic nedělala. Nabila si až teďka půl. A Jin to celkem dospotal. Takže to zahrál teda dobře. Naše teda to bylo úplně strašný vodní. A vidíte prostě, jak může být legendary Tatara, když prostě to hrál úplně nejhůř. A vezme Taru proti takovýhlemu kombu, když měl poslední pick. To nechápu. Ale dal nám to celkem dost. A jo, jdem teda na další hru. OK, takže jsem zpátky u další hry a máme tady teda triple dribble mapu Brobol, takže bohužel teda, a počkejte, já můžu vlastně zabanovat Squeaka, i když ho nemám, takže, ale nevím, jestli bych ho tady zrovna banoval, já nevím, jestli ho totiž máte náš tým, ale asi ho zabanu spíš, protože já proti tomu fakt nechci hrát osobně, se mi nelíbí, co vlastně do toho Brosa přidávají. Protože ty postavy se mi zdaly takový zvláštní. Nevím, jestli to celou zrovna o skill i postavy, takže jsem si to najistý.
Ale vypadá to, že oni jdou teda Jean Max Sandy. Takže my se mohli vzít toho Jeana, pokud by teda tady ten týpek chtěl. Ještě co to má za star power. Dobrý, okej, okay. Vypadá to, že ho vezme. Okej, okay. Nice, dalo ho. A já bych teda chtěl vzít toho Karla, protože to je teďka prostě úplně strašně broken brawler. Pokud to teda najdu, já potřebuji pomoct ho najít. Tady je, už jsem ho našel, takže pohoda. Karl je prostě úplně strašně broken, to uvidíte, jak ty střely jsou strašně rychlý. Vlastně ty balance changes proběhly, myslím, že předevčírem, než jsem stýka jistý. Takže ne, že by to úplně změnilo metu, pořád Stu, Bell, Barley už není tak dobrý, protože mu vlastně zmenšili ten dostřel. Jak jsem minule říkal, nejlepší brawler, tak už teďka to určitě není. Prostě vlastně, protože vlastně ten dostřel mu zmenšili na ten, který měl vlastně předtím, než ho buffli. Předtím, než ho to udělal dobrým. Takže tak, no. Takže uvidíte, jak teďka Karl má úplně strašně rychlý střely. Můžete vidět, to je úplně strašně rychlý. Já mám tady Ems, což mi dělat úplně s přehledem. Tak tady krásný piny, že jo. Okej, okay, zkusím hitnout tu Sandy, nice, let's go. Jinak Karl má taky dobrý gadget, můžete ho použít v hodně situacích. Okej, okay, to bych měl dát, nice, let's go. Tak. Budu se muset teda vyhýlovat, vidím, že tady je ta Sandy furt. Ale... Okej, okay, Genie půlnul, takže nice, let's go. Abych teoreticky mohl udělat tohle. OK, on mi... Neměl mi to brát, já bych to dal. To se mi celkem mi povedlo, ale vlastně skoro nebudete ani používat Skarlem ultinu, protože většina brawlů vám to zničí a nevyplatí se to prostě používat. Jako třeba Ems, která vám to zruší gadgetem, který je teda dost broken. Budem tady teda chtít pomoct, to není dobrý. Já se možná takhle teleportnu, abych tady vzal ten míč, snad by mě nemusela zabít teda. OK, tak to jsem úplně podělal. Ale ne, Jean by měl mít gadget. Ne, nestíháme to. Chtěl jsem to odpalit do rohu, ale úplně mě strašně obklíčili prostě. Jsem to nemohl kam. Ale až nás pušuje tady ta Max, což neměla utíct teda. Vím, že tady furt ta Ems, vím, že tady ten Karl prostě OP. Kvůli těm střelám. Takže zkusíme najtovat Sandy. Tak, rád jsem nejtnul, ale dobrý, dostal hit. Nice, jsem měl být mrtvá, a to bychom měli dát, já to rushnu takhle. Ježiš. Vládli mi to nahrál, já jsem si tam chtěl dát ultinu, ale OK. Zvládli jsme to. Celkem dost přehledem. I když tam Max to hodně rushoval toho našeho Barleyho, takže náš Jim by ho měl krýt, protože já tu Max jen tak na blízko nezabiju. Je to hard, ale dá se to. Vypadá to, že se chtějí switchnout, což vlastně to dost pokazili, protože my je teďka můžeme zapušovat a vlastně Ems tady budu dát úplně easy. Ale Max nás tady rushuje, což by měl Jean teda dát, nevím, co se tam stalo. Už jsem se nekoukal, ale teďka nás kvůli tomu strašně zapušovali. Takže já tady budu pomoct tomu našemu Barleymu, co se mi podařilo. Tady nebudu chtít nahitovat tu Ems, tu ultinu. Už nejsi, zkusím vybejtit. Tak. OK. Nezabila mě, takže v pohodě, ale Jean to dal, let's go, let's go, let's go. To bylo hodně nice. Tak. Krát, že Ems nedostal buff nebo něco, to by bylo takový dobrý, ale... Ale Ems má teďka ultinu, zkusím tady jednout od... Takhle, počkat, já zkusím tady play. OK, zabijím možná ultinou pass. Ne, nedal. Škoda, že mi nedal útenou pás, to bych mohl možná dát, i když jsem byl celkem low. Ale tohle nevypadá dobře. Nice, dobrý. Jiný zabil. Takže super, máme dost velký kontrol, jedeme 1-0. Sandy má ale útinu, takže si budeme muset dát určitě bacha. Ale je dost low Sandy, takže to by měl být kill. Tak. Musíme to možná nahrát. Musíme trickshot. Škoda, nevadí. Zabijím tu Max ale. A tady to bychom teda měli dát.
Let's go, je to tam. Nice, tak to bylo hodně pěkný. To si myslím, že bylo dost dobře zahraný. Jak můžete vidět, ten kádr prostě úplně strašně OP. Měl jsem v týmu i vlastně dva Mythic 1, ale hrali celkem dost dobře. Proti nám byly dva Mythic 2, takže celkem dost vyrovnaný. Jak můžete vidět, tak se dost blížíme a už bych to asi nechal na další video. Nezdržoval bych to tak. A jo, v příštím videu bychom si mohli zdolat konečně tady ten vlastně krásný červený rank Mythic 1, uvidím, pokud se teda bude dařit a náš tým bude něco hrát, ale jo, dneska to bylo dobrý, uvidíme se u dalšího videa, čus.